Tady tu ženskou nechápu, pík. Tady tu ženskou. Já, tady jsou pěkný. Můžeš mi říct, proč mi zase píšete kunda? Jako fakt? Jo. Mrtka mi se píšela. Dobrý den. Co mám za hlas, vole? Dobrý den. Musím být. Schválně, já jdu zavolat, vole. Co to je? Když já to na to vyšla, vole. Hej, co to je? Hej, co to je? Kamo, ty jsi asi úplně retardovaná. Hej, co to je, kamo? Podívej se. Hej, co to je? To je Meďo, Beďo. Kamošu. A tak mě... Já jsem už říkala Paklíkovi, že tam nejdu, vole. Meďo, Beďo. Ne. A tady bydlí Kamil. Bývalý žák. Ne, já tam fakt ale nejdu. Počkej, kopneme. Kámo, já jsem mu taky řekla. Že mám A nepřežilo. plán na ten místní. Jenže, já jsem si chtěla domluvit s kámošem, že půjdeme společně ven. To víš, kámo, ale to nemám. A tady máme hlavní, dámy a pánové. Potůček, tady už je zamrzlý. Já jsem auto. Vidíte, už ho vidíte. Ne, to mi neřekla. Okap, tady. Ne, A? on mi řekl, že Teče. prej nějaká zkuze. Pojď. On taky přišel, on zavolal a řekl mi, co prosím tě, to tam musí takový Tak co? Hej lidi, jestli chcete další díl, tady tohohle. Tady dejte... Kolik mají dát lajků? Kolik mají dát lajků? Další A daj. Lidičky, dejte 50 000 lajků. Ne, dáme 100 000 lajků. Dobře, tak dáme 100 000 lajků. A nezapomeňte, Vítka sledovat na YouTube, TikToku, Instagramu a Facebooku. Mě taky tak. A akorát kromě toho YouTube. No. A jinak užijte si tenhle skvělý vánoční díl. Já jsem říkala vánoční. Potůček, tady už nejde vidět. Potůček, tady skoro nejde vidět, kurva. Potom ty repere. Dobré, čus. Pobližu. Ona mi volá a ptá se mě. A hele, si, moje bábi tu je. Štěpánka. Ano. Kolik bylo tolik? Bohužel. Zase to ještě mladá. Jo. To je ještě mladá. Kámo. Sorry. Milovaná maminka, babička, tchýně, sestra, švagrová a teta. Super. Prosím lidičky, tohle je moje babička, která 29. prosince zemřela. Co to tady vidíme? To je píči. Hej, a lidi, on byl úplně mladá, vole. Úplně. No. Je ve Staraku. Jak v kostele? Řekl se ve Staraku. Potom. Dcera Eva s rodinou. Syn Pavel s rodinou, což je můj otec. Potom syn Petr s rodinou, což je můj strejda. Dobré, dáme fotografie, mi to nezajímá. Ani diváky to nezajímá. Za lidi. Napište do komentu, s kým mám točit další video. Jestli tady jsou ženskou. Dívkou, vole. Že nejsem stará. Tady jsou dámou.
A nebo s někým jiným, anebo sám natáčet. Kam já nejsem tam Končím a čaute. A dejte 100 000 lajků. A nezapomeňte, jak jsem říkala už dávno, nezapomeňte ho sledovat na všech různých sociálních sítích. A společně vás zdravíme do úspěšného roku 2025. A čau.